Dámy a pánové, vítejte. Jsem moc ráda, že se tu dnes scházíme na další, možno už říct tradiční shakespearovské akci. A dnešní téma je vysoce aktuální, něco za něco, hra o zneužití moci. Dovolte mi, abych poděkovala Městské knihovně, Britské radě, neboli British Council, a hlavně našemu špičkovému anglistovi, překladateli a shakespeareologovi, který bude po akci, tak jako vždy, podepisovat knihy tam vzadu v chodbě. Prosím, přivítejme pana profesora Martina Hilského. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Jsem moc rád opět mezi vámi a čeká vás to, co se děje tady už, myslím, několik let. Já budu mluvit o jedné málo známé Shakespeareově hře, která mimochodem se v Praze hraje, v divadle Pod Palmovkou, ve velmi kontroverzní režii polského režiséra pana Klata. V té inscenaci se zachází s textem velmi volně a kdybyste náhodou na to šli, tak věřte, že třeba, že je tam použito mého překladu, tak polovina toho, co se tam říká, nebo třetina toho, co se tam říká, prostě není můj překlad. A to je hrozně důležitá zpráva. A není to i Shakespeare, což je mnohem důležitější. Přesto ta inscenace je vedena z režijního hlediska úžasným způsobem, to je režisér evropského významu, ale dělá s textem to, co já osobně nemohu mít rád, a taky jsem mu to řekl a oba jsme se srdečně zasmáli, víte, protože on mluvil polsky a já polsky nemluvím, ale rozumím, a říkal, že ten překlad je spanilý, spaněl, jo? Tak jsem si řekl, to je teda dobrý, ale že z určitého hlediska jako režijního muselo dojít k úpravám a teď mi dal slovo, no a to víte, to jak teď mluvit a nelhat, že jo, tak já jsem mu řekl, že to bylo úžasné, ale že já, protože jsem já a zacházím z řečí tak, a on se na mě podíval a říkal, už to nemusíte doříct. A oba jsme se opravdu srdečně zasmáli, podali jsme si ruce a rozešli jsme se. Ale je to úžasná inscenace. A další je v Brně, tam režíroval něco za něco Martin Glaser, a to je úplně jiná inscenace, která už je daleko, ne blíž, ale je to prostě ten shakespearovský text. Nicméně, jestli dovolíte, já chci začít tentokrát úplně na začátku, respektive před začátkem, to jest tím titulem. Protože víte, co je zajímavé, že něco za něco, to je můj překlad toho titulu, anglicky je to measure for measure. A ten překlad má jednu zvláštnost v češtině, že je velmi nestabilní, že jsou čtyři varianty nebo pět variant toho titulu a totéž platí o to dramatické dvojče, což je komedie napsaná i hned potom a je to Dobrý konec všechno spraví, kde také je mnoho variant. Ale víte, já jsem nepřítel toho, aby se měnily názvy Shakespeareových her. Já si myslím, že to není třeba, také k tomu nedochází. Hamleta nemůžete přejmenovat, to nejde. Hamlet je Hamlet a to je taková nádherná čistota, víte, tam žádná tragédie, Otela taky, nedoplatí o všech tragédiích. U komedích, a to je zajímavé z hlediska titulu, titul je zajímavá součást textu, všimněte si, to je text, který je v nejintenzivnějším oběhu, protože lidé, kteří nikdy nečetli Hamleta a nikdy neviděli Hamleta, přesto vědí ten titul Hamlet, hned všichni vědí tu lebku takhle, jo, a to, a vědí přibližně, o čem to je. V případě komedii je to jinak, ale tam velmi zřídka dochází k českým překladům, které by byly opravdu různé. Naposledy to byl případ Snulci svatojánský, který byl přeložen jako Sen čarovné noci místo Sen noci svatojánské. Já s tím naprosto nesouhlasím, ale je to taky naprostá výjimka, když to measure for measure je pravidlo. A já, jestli dovolíte, já začnu, co to je measure for measure. Je to biblický citát.
Je to biblický citát a je z Nového zákona, je to kázání nahoře a většinou se uvádí, že je to Matouš 7, 1 až 3, což je pravda, ale víte, není to jenom Matouš, ono je to vlastně totéž se opakuje potom v Lukášovi. Nicméně, já vám přečtu nejdřív tu pasáž v anglické Bibli, té jakubovské, která je pozdější než Mežefomeže. Ta vznikla roku 1611, Mežefomeže je z roku 1604. Ale je to nejznámější text anglické Bible, je to protestantská Bible, stejně jako naše Bible kralická, ta je 1613, ta anglická je 1611. A bude to, jsou to dva řádky. Takže to zní takto. Judge not that you are not judged, for the judgment you pronounced, you will be judged. And the measure you give will be the measure you get. Tady máte to measure for measure. Ještě jednou, the measure you give will be the measure you get. To, co dáváte, to dostanete. A víte, ten problém je v tom, že česky dost dobře nemůžete to říct doslova, protože measure je míra. Němci říkají más für más a není to problém. Je to naprosto. Španělé, medida por medida. A je to. Zkuste říct česky míra za míru. Já shledávám obtížným vám říct, proč to nejde. Ale nejde to. Nezní to, nemá to tu razanci, tu naprostou přirozenost toho meže fo meže. A teď vám přečtu ekumenický překlad a případně tu kralickou Bibli. Nesuďte, abyste nebyli souzeni. Neboť jakým soudem soudíte, takovým budete souzeni. A jakou měrou měříte, takovou Bůh naměří vám. To je ekumenický příklad, který je velmi moderní, to je současná řeč, že to Bible kralická má takovou tu úžasnou vůni, ale je vzdálenější české běžné řeči, nesuďtež, abyste nebyli souzeni, neboť kterýmž soudem soudíte, týmž budete souzeni. A kterou měrou měříte, bude vám zase odměřeno. Tak, a teď si představte, že ty čtyři české překlady jsou za prvé veta za vetu, za druhé půjčka za oplátku, za třetí oko za oko a za čtvrté něco za něco. A teď mi dovolte, a to už bude řeč z dílny a zároveň moje osobní konfese, proč jsem zvolil meže to meže. Já vám to řeknu, proč jsem zvolil něco za něco. Což můžete říct, úplně přesně neodpovídá tomu biblickému textu. Nemůže to odpovídat, protože my nemáme tu možnost být věrní tomu biblickému textu, na rozdíl od těch citovaných Němců. Všimněte si ale, že i v těch dvou starých překladech je podivná dvojznačnost, protože když řeknete veta za vetu, tak dneska hlavně mladí lidé nevědí, co to je, protože my známe veta jako vetovat něco v OSN nebo v parlamentu, že jo, vetovat. Ale od veta nám nenaskočí jako první význam. A to přesně ono. Veta za vetu je, od veta za odvetu, to je msta de facto. Čili, víte, to není novozákonní věc, to je starozákonní věc. To je to oko za oko a zub za zub. Že? Všimněte si, ten starozákonní text je zajímavý tím, že je to jakoby přesná spravedlnost, protože je to jedna část těla za jednu část těla. Je to jedno oko za jedno oko a jeden zub za jeden zub. Všimněte si, ten zub je zřejmě vyražený, protože jo, já ti vyrazím zub, ty mi vyrazíš zub. Já ti vydloubnu oko, ty mi vydloubneš oko. A jsme si kvit, že jo.
Je to takové, hodně na první poslech přirozené, ale dost tragické, když to jako domyslíte. Když to půjčka za oplátku, to je monetární věc, to je půjčky, úroky a jak se splácejí úroky. Já jsem nikdy nějak nepochopil, co to znamená půjčka za oplátku, ale je to běžný český překlad a souvisí s penězi. Když řeknete oko za oko, což se stalo několikrát, já jsem velmi zvažoval tento text, tento citát starozákonní, který se k tomu hodí. Víte, on se dokonce dokonale hodí přesně k té pasáži, kdy v tom originále je řečeno meže fo meže. Protože já to přečtu potom v souvislosti, vám to řeknu mimo souvislost, tam se říká smrt za smrt, špalek za špalek, oko za oko, a tak dále. A je to jasné. Je to ta odveta. Je to ta odveta, že? Víte, ale pozor, ten novozákonní text o té odvetě přece není. Víte, co tam následuje po tomhle textu, který jsem vám četl v tom novém zákoně, je to slavné přísloví, on je to úžasné. Víte, ten biblický text má zvláštní strukturu. Tam pak je: nevyčítej jinému smítko v oku, když sám máš v oku trám. Což je nádherné přísloví. Víte, já jsem ho prožil několikrát ve svém skutečném životě a jak někdo vytýkal mně smítko v oku a sám měl v oku trám a kdo ví, jestli já někdy jsem se neprovinil tím trámem taky, to nevím, ale to posoudí někdo jiný. Ale jde mi o to, že třeba, že to oko za oko docela dobře zafunguje v té závěrečné citaci, kde opravdu je meže fo meže, doslova to říká ta postava, která to říká, tak jako celek ta hra je daleko víc něco za něco. A teď mi dovolte o tom něco říct. Víte, něco za něco je hrozně zajímavé proto, že to může být naprosto neutrální záležitost směny. Něco za něco my provádíme denně. Jakmile platíte, ať už v hotovosti či kartou, je to něco za něco. Za peníze dostáváte zboží, to už je ta vyšší fáze. Dřív to bylo, ten naturální obchod vypadal jinak, ale tady jsou ty peníze a vlastně je to úžasné, protože je to metaforické, že? A je to vlastně něco za něco. Týká se to i úroku a půjček. Já ti půjčím, ale něco za něco, to znamená ten úrok, znáte Shylocka, na 3000 dukátů na 3 měsíce a úrok Libramasa v tomhle případě, že on, ty úroky vypadaly, měly finanční podobu většinou a tak dále. Všimněte si, že něco za něco může být dokonce velmi pozitivní, i když v češtině, myslím, obtížně, ale je to možné, protože je tam zapsána vzájemnost, víte? Prostě říct něco za něco, to nemusí být nutně špatné. Konečně v tom biblickém textu je, you know, you give what you get. Jo? A přesně tak, jinými slovy, je to anglické nádherné give and take, které se těžko překládá do češtiny. Opravdu, víte, ty řeči, vlastně jsou to nepřeložitelné záležitosti, tyhle detaily. Give and take, to znamená tato vzájemnost. No a pak je to samozřejmě šifra korupce a zneužití moci, jakékoliv. Něco za něco, ty mi dáš něco a za to bude protislužba. To je celý ten systém služeb a protislužeb a je to šifra korupce. No a samozřejmě o tom je celá hra něco za něco, víte? To je hra o zneužití nejvyšší politické moci a to extrémním způsobem. Jinými slovy, ten titul Něco za něco postihuje celý význam té hry daleko přesněji než všechny ty ostatní české verze. A toto je moje obhajoba toho titulu. Víte, co je zajímavé? Že dokonce i to oko za oko a zub za zub, to je taky něco za něco. Jo? To jedno oko je to jedno něco a to druhé něco je to druhé oko. Jinými slovy,
to něco za něco je širší než oko za oko, ale zároveň můžete říct smrt za smrt, špalek za špalek, něco za něco, protože to není proti logice věci. A není to proti celému, řekl bych, vyznění této hry. Já vám rovnou řeknu, o čem ta hra je, a tím bude jasné, co je to něco za něco. Ten děj vypadá takto, promiňte, já to říkám úmyslně, protože ta hra opravdu není známá a je úplně jiná než ty romantické komedie. Je to až trochu smutné, jak je jiná, ale je to tak. Vévoda Vincencio je vévoda vídeňský, čili Shakespeare se dostává nejblíž k Praze vůbec, jak kdy. Jsme ve Vídni, to víte, dneska je to pár hodin z Prahy, že? Vídeň nebyla město, není město v té hře, ale něco jako city state, italský stát. Prostě ten vévoda je zároveň tím, čím byl třeba Dožebenácký, to byl prostě byla hlava státu, tak vévoda Vincencio je hlava státu. Ten stát je výrazně katolický. To je důležité, protože ta hra byla napsána v protestantské Anglii v roce 1604, kdy na trůně byl král Jakub I., což byl syn Marie Stuartovny, katolické, popravené Alžbětou. A angličtí katolíci do toho Jakuba vkládali velké naděje, totiž ty, že přestoupí na katolickou víru. Takže představte si, že když byl zvolen král Jakub, tak katolíci na svoje útraty naplnili fontány ne vodou, ale vínem a slavili to jako nesmírně radostnou událost pro celou katolickou komunitu Londýna a Anglie, což byla menšina, ale víte, důležitá, menšiny jsou vždycky důležité. Podle menšin a zacházení s menšinami poznáte kvalitu všech režimů, že? Ne podle většiny, podle menšiny. Čili bylo to důležité a oni byli nadšeni. Dokonce katolíci, kteří byli vězněni za Alžběty, teď prostě byli propuštěni. No ale stalo se, že král Jakub ty naděje nenaplnil. Že začal, jemu šlo o mírotvornou politiku, chtěl navázat diplomatické styky s úhlavním nepřítelem Anglie, to je ze Španělskem, proto aby ušetřil Anglii války. Byl to ten typický anglický mírotvorce. Znáte některé z dějin, to si doplníte sami. A tak on byl jeden z nich. No a víte, těm radikálním katolíkům se tohle nelíbilo, protože oni chtěli postupovat ostře a nastolit katolicismus, kdežto tady nedostali podporu ani papeže, ani představeného jezuitského řádu, který stejně jako papež říkali, ano, ale král jako prostě není Alžběta, to není, že víte, to nebyla ta vlčice kacířská z katolického hlediska, to byl král, který jehož matka katolička byla katolickou mučednicí a tady je smlouva, ke které došlo v roce 1604-1605 a podle té smlouvy, ta smlouva mohla zakládat určitou toleranci prostě katolické menšiny. Já vás nebudu jako unavovat detaily, jenom řeknu jednu klíčovou věc, že všechny tyto naděje byly zmarněny, ale já musím říct, a je to fakt, který je snadno doložitelný, díky takzvanému spiknutí střelného prachu, což byl katolický teroristický čin, který nemá obdoby v dějinách anglických. No a samozřejmě poté, co došlo k tomu pokusu, se kterým, a to zdůrazňuji, nesouhlasil ani papež a nevěděl o něm, ani samozřejmě ti jezuité to netušili. To byli prostě militantní katolíci, kteří chtěli vyhodit ty domy parlamentu do povětří v době zasedání horní sněmovny. To znamená, že by tam byla celá rodina krále Jakuba, včetně jeho dětí, tehdy ještě poměrně mladých, velmi malých, že? Princ Jindřich a princezna Alžběta. Dále celá horní sněmovna, včetně obou arcibiskupů, biskupů všech, tam byla třetinové zastoupení duchovenstva a dvoutřetinové lordů, anglických pérů, z nich někteří byli katolíci a těšili se tomu, čemu dnes říkáme imunita, s jedinou výhradou nesměli
kout velezrádné pikle proti hlavě státu, to je proti Alžběte. Tam ta imunita končila, ale jinak se těšili stejné imunitě jako ty pérové protestančtí. Víte, čili to byla hrůzná věc, která to zvrátila. Něco za něco bylo napsáno před tím spiknutím, protože to spiknutí je listopad 1605 a to tato hra se už hrála, čili ta hra nemůže v žádném případě nějak zobrazovat tyto věci, ale já vám je říkám, protože jsou důležité pro ten celkový kontext té hry, že Jakub byl tohleto, byl to tento panovník. A samozřejmě byla to první hra napsaná pro krále Jakuba Williamem Shakespearem. Já si to dovedu dost těžko představit, co Jakub si z toho vzal. Mohl se poznat v tom Vincenciovi, víte, v tom Vévodovi, protože to je hlava státu stejně jako Jakub. A dokonce má určité boží atributy. On tam funguje jako deus ex machina. A to toho Jakuba mohlo potěšit, protože to byl jediný anglický král té doby, který si nechal razit minci, kde vypadal jako římský císař, což se strašně nelíbilo dolní sněmovně anglického parlamentu. Že? A sám řekl, že, a to je teď hrozně důležité pro něco za něco, to je jedno, že k tomu došlo později, jediným zástupcem Boha na území anglického království je anglický král, to je jako první. No a pak ještě řekl v parlamentu, že králové byli dřív než parlament a tudíž král je nadřazený, a to neměl říkat. Že jo. To byl začátek občanské války, ke které došlo později o trochu. To byla podstata občanské války, byla v tom, že anglický král, syn toho Jakuba Karel I., nedokázal vyjít s parlamentem podobně jako Alžběta. Čili hrozně důležitá věc. Ten Jakub neměl rád zástupy lidí. Podobně byl plachý, podobně jako Vincenzio. Víte, čili jsou tam takové náznaky, ale především je to ta královská postava těmi božskými atributy, protože on tam opravdu jako takový skrytý bůh, deus absconditus, vlastně, víte, vystupuje ten vévoda Vincenzio. Víte, jaký má důvod? On prohlásí, že se musí vzdálit ze země, ohlásí, že jede někam do Polska a jmenuje svého zástupce. Proto jsem zdůraznil to slovo jediný zástupce Boha. Víte, v Anglii je král, tak tady jediný zástupce Boha rovná se vévody Vincencia bude Angelo. Všimněte si toho jména. To je anděl. Pozor. Anděl, okamžitě, jak řeknete slovo anděl, tak máte andělskou přítomnost, to znamená dobro, krásu, spravedlnost, lásku a všecko. Ale pozor, je tady zase dvojznačnost, protože to slovo angel znamenalo minci taky. Víte? A představte si, že v tom úvodním dialogu, když ten Vincenzio říká angelovi nebo andělovi, angelovi, tobě já věřím, ty jsi známý svou čistotou a mravností a askezí dokonce a ty budeš daleko líp než já zavádět ty zákony, které já jsem nechal spát. On doslova říká, I let them sleep, jo? Nechal spát zákony a prostě ve Vídni se rozrostla neobyčejná korupce. Především prostituce, víte, ale korupce hospodářského charakteru a tak dále. Mimochodem, to je odbočka. Jakubovský dvůr se od Alžbětinského lišil mimo jiné, to zdůrazňuji, prosím vás, mimo jiné, daleko vyšším stupněm korupce. Víte, kde takzvaný nepotismus, to bylo protěžování příbuzných ve vládě, v ministerská křesla se dávala synům, že jo, bratrancům a strýcům, nepotism. Ale nejen to, víte, já to říkám v hrozných zkratkách, to hodně ale napoví o atmosféře hry něco za něco. Ten dvůr byl daleko rozmařilejší než dvůr královny Alžběty. Královna milovala zpěv a tanec a hudbu a filozofii. Jinými slovy, nechci to idealizovat, protože
ona měla také svoje stinné stránky. A to dost závažné. Ale pokud jde o její dvůr, tak ona byla jako žena duší toho dvora a ten dvůr byl někdy k nerozeznání od Oxfordu nebo Cambridge prostě. Tam byli sami vzdělaní dvořané. Úžasně vzdělaní lidé. Samozřejmě Alžběta byla jedna z nejvzdělanějších žen své doby. A jejím koníčkem byl tanec. Koníčkem krále Jakuba byl lov. Takže on se ani nezúčastnil jednání parlamentu, protože lovil. Jo, pořád lovil. Říkal, že s tím udržuje kondici a že to je důležité, aby anglický král byl v dobré kondici. No víte, ale když kvůli němu parlament stál a neřešili se fiskální záležitosti, no tak zase byl prostě malér a zároveň ten dvůr byl nesmírně skorumpovaný, protože král Jakub například prodával šlechtické tituly. Představte si, že on za první půl rok své vlády jenom na té své pouti z Edinburgu do Londýna povýšil do rytířského stavu něco jako 900 šlechticů, zatímco Alžběta za celou dobu své vlády jich povýšila, já nevím, něco přes 1000. No, prostě něco neuvěřitelného, protože ona vládla 45 let. Že jo. Takže kromě toho se na tom dvoře protěžovali skotské zájmy a skotští pánové, což angličtí pánové velmi těžce nesli, byli vyřazeni z takových čestných funkcí, jako byla funkce ve státní radě, ale hlavně jako byl i úřad. Víte, tam se říkalo jako the Grime of the Stool, doslova Lord královské stolice, to byl úřad, jo, to byl Lord, nejvyšší, jeden z nejvyšších úřadů bylo, že se staral o královu stolici, že jo, sledoval ji, no ale o to byla rvačka, o tenhle titul, protože víte, v určitých situacích to znamenalo velmi intimní přístup ke králi a tam v jistých situacích šlo tam dostat ty politické záležitosti a nejsou o tom z pochopitelných důvodů nejmenší doklady. Ale to, že to tak bylo, že to byl Skot a nebyl to Angličan, jo, to byla urážka celé Anglie a prostě... No a kromě toho se tam nezřízeně flámovalo a hýřilo a pilo, takže když přijel, on měl dánskou ženu, když přijel anglický král, tak se všichni opili do němoty prostě, což někteří angličtí lordi, jako, kteří byli zvyklí na tanec alžbětinský, že, a debaty o Platonovi, tak prostě tohle jim přišlo jako silná káva. Ale prosím vás, všechno je v životě složité a já, abych tohle uzavřel, musím říct, že ano, je to pravda. Ta korupce toho dvora byla a odrazem toho nesporně je tahle hra. Ale zároveň ten Jakubovský dvůr byl v určitém ohledu rafinovanější a hlavně měl větší smysl pro výtvarné umění. Takže i ten na tom dvoře byl Inigo Jones, to byl scénograf, který pobyl v Itálii a italské umělce, Italy, ty úžasné umělce, výtvarné, dostával do Anglie, že a tak dále. Čili je to složitá věc, jako všechno a vždycky v životě. Takže Vincencio se vrátí, ale víte co, se vzdálí od trnu, ale okamžitě se převleče, víte za koho? Za mnicha. V té hře vystupují dva skuteční mniši a on je ten převlečený mnich, falešný mnich, protože víte, on přijde k jednomu tomu bratrovi, k tomu mnichovi a řekne, půjč mi kutnu, opatř mi kutnu, já jsem sice vévoda, a ten mnich mu to opatří, což z mého hlediska je trošku problém, protože třeba právo zpovědi, tak to má mít jenom ten svatý muž, že jo? Když to... On se toho práva zmocní vévoda v převlečení za mnicha a pak opravdu zpovídá lidi a tím z nich získává informace, které nutně potřebuje ke svému jednání. Čili tam můžete říct, že je to... Víte, protestanté neměli rádi ty zpovědi. Oni je zrušili právě proto, že měli strach z toho, že to může být taková síť informační, katolická, kterou oni nechtěli a... Tady to je teda uděláno takhle, takže určitě současníkům tohle muselo jako rezonovat významy, které dneska spí. Dneska žádný divák tohle, myslím, tam nepřečte, ale
Je to tam. No a ten Angelo, to je vlastně puritán. Víte, tam se dokonce lidé, kteří ho nemají rádi, tak o něm říkají, že nemá v žilách krev, ale led. Jo? A pak to jde dál do takových až vulgárních věcí, které nechci reprodukovat. Zkrátka dobře, ta základní informace, kterou vám chci dát, je, že Angelo je puritán. Pozor, puritáni byli extrémní radikální křídlo protestantů a anglikáni, to jest Alžběta, její arcibiskupové biskupové, často pokládali puritány za mnohem nebezpečnější. Třeba, že to měli být bratři protestanté, jenom trochu radikálnější, směrem ke Kalvínovi, k presbyteriánství, jo? Na rozdíl od té episkopální anglikánské církve, tak pro ně ty puritáni byli daleko nebezpečnější než katolíci. Jinými slovy, ta anglikánská církev si snáze rozuměla za určitých okolností s katolíky, pokud nedocházelo k těm extrémům násilným pokusům o vraždu Alžběty a tak dále, tak dále. Tak samozřejmě, víte, říká se někdy, a je to zkrátka nepřesná, ale že anglikánská církev byla de facto katolická církev bez papeže, protože místo papeže tam byl anglický král nebo anglická královna. Není to přesné, prosím vás, není to přesné, ale ty hrubé kontury to vysvětluje. A teď to něco za něco. On, ten Angelo, je ten čistý Ryzíkov, mimochodem ta mincovní metafora se tam objevuje. Vincencio mu řekne, já vím, že ty jsi ražen z ryzího kovu, z ryzího zlata. Víte, čili tam je i ta ryzost té mince, Angelo. No a samozřejmě, ne samozřejmě, ale ten Angelo prostě v té funkci neobstojí. Dostane absolutní moc a dopustí se absolutní korupce. Víte, to je to slavné přísloví, které dokonale ilustruje tuto hru. Moc korumpuje, absolutní moc korumpuje absolutně. No, takže takhle. Ale ta jeho korupce není obyčejná korupce. To je velmi krom obyčejná korupce. Protože on začne, jak se říká, implementovat, promiňte to cizí slovo, prostě realizovat ty zákony, které spí. A týkají se i věcí sexuálních, manželských a takových. A jeden z prvních věcí, které udělá, je, že odsoudí k smrti jistého Klaudia za to, že má dítě s dámou, dívkou jménem Julie, přitom oni byli zasnoubeni, ale neměli svatbu ještě, víte? Čili ten hřích mimochodem byl zanedbatelný i z hlediska anglického práva, protože mimochodem mít dítě před svatbou byla běžná věc. Shakespeare sám se oženil a za 5 měsíců, že bylo první dítě na světě. Čili samozřejmě, že Shakespeare byl typický příklad toho, že mnoho lidí v Anglii Shakespeareovy doby, velký počet lidí, prostě se milovali i fyzicky před svatbou a nečekali na to posvěcení té svatby. Ale stačilo, a to byl taky případ Shakespearea, aby si slíbili ten slib, aby dali slib, to znamená ty zásnuby. A to stačilo na určitou dobu a ty zásnuby pak v budoucnu mohly být jako potvrzeny tím opravdovým sňatkem se všem všude. Čili, víte, on, ten Angelo, prostě nechá toho Klaudia popravit za smilstvo, za nepovolený sex, abych to řekl současným. To slovo sex tehdy neexistovalo, označovalo jenom ženské pohlaví, to jste mohli říct, jako označení ženy, že to female sex, ale ta sexualita vlastně jako slovo neexistovala. Přitom jako pojem samozřejmě, jako jev, existovala a to v míře více než hojné v Shakespeareově dobře, v Shakespeareově době. No, Claudio, a teď přijde to něco za něco, má sestru jménem Isabela. Když řeknete Isabela, tak to je španělské jméno. To znamená,
okamžitě v myslích všech Shakespeareových diváků to asociovalo na Španělsko, které bylo poraženo v té slavné bitvě v roce 1588 anglickým námořnictvem. Byl to první pokus dobít Anglii, bitva o Anglii, první. Víte, katolické mocnosti chtěly prostě násilím zavést katolictví v Anglii a nepovedlo se jim to. Mimochodem, tam se Anglie nadechla úžasně, protože to národní sebevědomí, tam vznikla Anglie, víte, protože do té doby to vědomí národa nebylo, anglická řeč nebyla, to prostě tam se zrodilo, nebyla v té podobě jako po Shakespeareově smrti, že víte, tam se rodila i ta řeč, národ vlastně a všechno. Prostě úžasná věc. A zpět teda k tomu Angelovi a k tomu Claudiovi. Ta jeho snoubenka se jmenuje Julie. Když srovnáte Romeo a Julie, protože to se nabízí přes to jméno Julie, tak vidíte tu jinakost té hry, že to je úplně, jsme někde úplně jinde. No a představte si, že Julie se kaje za to, že měla dítě před svatbou, jo? A ten Claudio, ač nerad, tak tam jako uznává, že se dopustil tedy tohoto prohřešku. A někteří tam v té hře říkají, dá, co pak je to prohřešek, co se stalo? Teď naopak, to má být důvod k radosti a k oslavě, a ne k rozsudku smrti. No a Izabela se na popud jednoho toho dvořana rozhodne požádat Angela o milost a objedná se k audienci. A tady začne něco za něco. A vypadá to tak ve většině inscenací, že ten Angelo sedí u stolu, někdy má takové ty úřednické, víte, takové ty černé lokte takové, jo? A kouká do listin, protože vyřizuje tu administrativu a přijde jeptiška. Ona není jeptiška, ona je novicka. Ona je, jak se říká, would-be nun, jo? Budoucí jeptiška, zatím je to novicka, řádu klarisek. To byl řád chudých klarisek, velmi ctnostná, ale taky neobyčejně krásná žena. Víte, čili tady je to něco neskutečného. No a ten ji nevnímá, ten Angelo, jenom slyší, že ona říká, pane, přišla jsem k vám s jistou žádostí. No, tak mluvte, až se na ní nepodívá. A ona začne tak koktavě, zajkavě mluvit o svém bratru, který byl odsouzen smrti. A on řekne, no a co, tak se dopustil hříchu. Hřích byl vyhodnocen jako zločin a trest je vražda, co já s tím můžu dělat. Co pro vás mohu udělat? A pak zvedne oči a uvidí, víte. A to prostě je scéna nezapomenutelná. To už v textu je to taky, ale to divadlo to znásobí, protože prostě tento Angelo, který byl puritán a asketa, zákono, on tvořil zákony, rozhodoval, kdo bude žít, kdo ne, o životě a smrti. Najednou před sebou vidí dívku oblečenou do svatých šatů, svatou dívku, která je ale strašně sexuálně pro něj přitažlivá. A jeho najednou zasáhne chtíč. Já vám pak budu číst z té hry, protože to stojí za to, opravdu. Není to láska na první pohled, je to chtíč na první pohled. To je velký rozdíl, víte. Tu lásku na první pohled najdete třeba v Jak se vám líbí a Ve snu noci svatojánské a tak. Když to tady najdete chtíč na první pohled a ten chtíč je takové síly, ale že on to nemůže unést a je sám tím zaskočen, víte. A abych to zkrátil, tak to něco za něco spočívá v tom, že jí řekne, no tak já se přiznám, že já vás mám rád a navrhuji vám toto. Je způsob, jak váš bratr může přežít. On řekne, jaký? A chce to slyšet. A on jí řekne, stačí, abyste byla jednu noc moje a váš bratr bude žít. A ona nejdřív nechápe, protože toto je řeč, které ona vůbec nerozumí, co to po ní chce. A pak jí to, jak se říká, dojde, pak to pochopí, no a dojde
k úžasné scéně, kterou vám přečtu skoro celou. Já doufám, že na to budu mít čas. Víte, že to nepokazím tím dramatizováním kolem a že konečně přečtu to, proč jsme se sešli, že jo? Ale musíte mě prominout. No a nabídne jí prostě tohle. No a ona samozřejmě odchází s tím, že to nepřipadá v úvahu, protože podívejte se, pro ní by to znamenalo věčné zatracení také, že? A představte si, že tu vstoupí na scénu převlečený vévoda jako mnich, který všechno ví, protože všechno odposlouchá. To je zajímavé. To je zajímavé, že on nemá tu moderní technologii, kterou žádné mobilní telefony, nic, ale všechno má perfektně odposlouchané. A že ví, oč jde a zkrátka dobře řekne Izabele, Izabelo, na tu schůzku jdi. Jdi, respektive slib, že na ní přijdeš. Ale stanov si, že to musí být noc a moc nemluv. A pak se jí svěří se svým plánem a řekne jí, já vím, že Angelo měl snoubenku jménem Mariana, která je těch další klášter. Víte, těch klášterů je v té Vídni spousta. V klášteře. A ten Angelo se k ní zachoval velmi neslušně, protože oni byli zasnoubeni, podobně jako Lucio, a promiňte, ne Lucio, Claudio a Julie, ale protože Angelovi šlo víc o peníze a majetek, než o tu ženu, tak ve chvíli, kdy lodě jejího bratra ztroskotali na lodi a ona se ocitla bez jmění, tak on prostě ty zásnuby zrušil. A ta Mariana ho nepřestala milovat. To tak někdy chodí, že? Milovala ho dál a byla v ústraní a zkrátka a dobře ten Vincencio řekne tuhle šokující věc, to je Izabele. Tam nepůjdeš ty, onu noc, tam půjde Mariana. V převlečení, on to nepozná, já jí taky řeknu, že nesmí moc mluvit. Víte, dneska musíte odhlednout o takových pravděpodobnostních ohledů, že prostě je to takhle. No a nakonec ta Izabela s tím souhlasí. A Mariana, z nich se stanou dobré přítelkyně, a ta Mariana s tím souhlasí, protože říká, my jsme vlastně zasnoubeni a to zasnoubení on zrušil neprávem, takže já jsem pořád jeho snoubenka. Takže když já s ním budu spát místo tebe, tak to bude legitimní a on to nebude vědět a bude si myslet, že spí s tebou a tím zachráníme život svému bratru. Tému bratru. Ona však ani Izabela, ani v tuto chvíli ještě Vévoda Vincencio netuší, že Angel přesto přikázal svému žalářníkovi, aby Claudia dal popravit ve 4 hodiny ráno a řekl mu ještě, budou se říkat různé řeči, takové fámy, na to nehleď a vykonej ten rozkaz a tu useknutou hlavu chci vidět ráno, jako k snídani, víte. Prostě hrůza, úplná hrůza. A to je to něco za něco. Jo? To něco za něco je, ty se mnou vyspíš a já ti nezabiju, nepopravím bratra. A on to něco za něco, což už je těžká, jedna z nejvrhlejších korupcí, kterou si lze představit, daleko horší než korupce monetární, že? Tak on to ještě povýší tím, že nesplní ani tohle a prostě ten rozkaz k té popravě dá. A Vincencio se to ale doví, protože ten šalářník je dobrý muž a tak dále. Já vám nebudu říkat ten stage business, víte, ten je hodně jako složitý, ale nicméně toto jsou ty hlavní proudy významové té hry. No a celá hra pak končí tím, že prostě Angelo si myslí, že se vyspal s Izabelou, netuší, co se stalo a s kým spal. No a v tu chvíli vévoda Vincencio oznámí svůj návrat z ciziny a přeje si, aby byl uvítán na předměstí Vídně a tam dojde k něčemu, jako je poslední soud. Víte? A tam ten vévoda pak, je to hrozně složité a napínavé, protože on nejdřív je jakoby na straně toho Angela a říká,
ty ženy, co tady, tam přijdou ty ženy, to on zařídí. Ten Devoda řekne Izabele i té Marině, že tam musí přijít a veřejně si stěžovat na anžela. Oni to udělají, ale on se tváří, jako že o ničem neví a řekne, tak ty ženy budete muset rozsoudit, budeš muset rozsoudit ty, Angelo. Angelo se toho ujímá a je si jist, že je nedotknutelný, protože kdo bude věřit těm ubohým dvěma ženským, když on je zástupce samotný a tak dále, a tak dále. No a samozřejmě nakonec se všechno provalí a jde tam až do toho špalku za špalek, smrt za smrt a ta hra končí. Čili to je to něco za něco, víte? A teď vám řeknu jednu věc, která je pro mě hrozně důležitá. Když se podíváte na tu hru, tak zjistíte, že tam jsou dva základní velké obrazy, dva velké divadelní prostory. Vlastně oni jsou tři, protože jsou tam koridory moci, chodby moci, to je Angelo a jeho úřad. Pak jsou tam nevěstince a je tam dokonce ta bordel mama jménem paní Prošoupaná. Je to Mrs. Overdone, víte, Mrs. Overdone, paní Prošoupaná. Tady si nemůžete brát servítky, to tak musí být. No a pak jsou tam věznice, jinými slovy, nevěstinec a věznice. A víte, co je zajímavé? Že ti, co chodili do těch nevěstinců, se pak sejdou v té věznici. Čili jsou to vlastně titíž lidé. Promiňte, já se směju, protože ono svým způsobem černá komedie to je. A prostě mimochodem tam vystupuje taky jedna česká postava, to bylo, říkám, s velikou radostí z Prahy. Jo? Jmenuje se Bernardin, je to vrah a ožarala. Prosím vás, jediná další česká postava v celém Shakespeareu je Autolycus Zimní pohádce, což je zloděj, geniální zloděj, nesmírně talentovaný zloděj, který kromě toho, že ovládá jak techniku rukou, to znamená chmaták a vybírá ty měšce, ty peníze ukrytý v kapsách, ale tak je také, a to je jiný druh zloděje, víte, má tu břitvu a uřezává pánům ty měšce, což ale bylo docela choulostivá záležitost, vyžadující velký a talent, protože po jistou dobu, byla to móda trvající asi 15 let, pánové nosili ty měšce ve svých poklopcích. Proto je měli tak velké, víte, a ten zloděj, kdyby se o milimetr tak by došlo k finanční kastraci, že jo? Tak takovou pověst mají Češi. Máme tam taky toho krále Polixena, to je pravda, ano, a tak dále, takže jako a je tam ten milovník taky, ten Florizel v té Zimní pohádce. No a tento muž, tento Bernardin, prostě odmítá být popraven, on je dávno odsouzen k smrti a říká, já nemám čas. No, je to, mě na tom těší jediná věc, že je to úplně svobodný člověk, ten Pražák, víte, ten z Prahy, že prostě říká, já nevylezu, já na tu popravu nechci, já mám jiné věci na starosti, já musím vyspat kocovinu, já na popravu nepůjdu přece v kocovině, že jo. Taky to mohu přečíst, kdyby byl čas. No a je to úžasné. A teď, kdybych měl víc času, jakože ho nemám, tak bych sem vsunul kapitolku s názvem Nevěstince v Shakespeareově době. Víte, to je kapitola sama pro sebe a víte proč? Protože samozřejmě na té Vídni vůbec nezáleží, zatím vším je současný Londýn. Co mohl Shakespeare? Co pak myslíte, Shakespeare prostě ve Vídni nikdy v životě nebyl, že jo? A samozřejmě, že to jsou anglické nevěstince a anglické věznice. Ale já si opravdu myslím, že na to není úplně čas. Jenom vám řeknu, jo, můžu jenom pár vybraných takových opravdu základních, takovou abecedu základní těch nevěstinců. Tak prostituce měla tradici ve čtvrti Londýna, které se říká Southwark, to je ta čtvrť a je to na druhém břehu řeky Temže a má úctyhodnou tradici, protože se traduje od roku 54, kdy tu prostituci zavedly římské legie, které obsadily Londýn a Anglii a
utábořili se na druhém břehu Temže. A od počátku 12. století byli v Sazreku nevěstince v majetku a správě Winchesterského biskupství. Čili Winchesterský biskup byl majitelem a správcem nevěstinců na předměstí Londýna. Plynuli mu z toho a církvi, dost samozřejmě katolické, jaké jiné v té době, dost velké jako příjmy, ale zároveň se také staral o takové věci, jako je hygienický dohled a tak dále. Mimochodem, víte, jak se říkalo v běžném shakespearovském slangu, je to několikrát Shakespeareovi, prosilutkám, Winchesterské husičky, Winchester geese prostě, protože vlastně patřili tomu biskupovi. Zkrátka dobře, i v tom Shakespeareově Londýně, kdy samozřejmě Winchesterské biskupství už bylo protestantské, anglikánské, nicméně ty majetkové věci to neměnilo, takže prostituce byla v Shakespeareově době zavedený, dobře jako zavedený biznis. Nebylo dovoleno v nevěstincích zaměstnávat vdané ženy nebo jeptišky, a prostitutky mimochodem směly sedět venku u vchodu do nevěstince, nesměly však oslovovat sami kolem jdoucí muže a také po nich nesměly házet kameny. Víte, tohle mě velmi zaujalo, protože jakmile máte zákaz tohoto druhu, tak je jasné, že oni původně ty kameny po nich házeli. Asi v případě, když se nezajímali o jejich služby, takže se museli chystat. A teď přijde ta třešinka na dortu, ale není to přesně třešinka, je to kardinálský klobouk, představte si, který byl ve znaku všech londýnských nevěstinců. Červený kardinálský klobouk. Důvodem prý nebylo zvýraznit již tak zřejmé pouto mezi církevními institucemi a prostitucí, ale spíš šlo o to, že kardinálský klobouk tvarem připomíná žalud či špičku falu. Promiňte, že mluvím o takových věcech, ale je to důležité, věřte, to prostě patří ke koloritu Londýna. Já vám asi víc k tomu nebudu říkat, jenom že to byl obrovský problém mimochodem. Bylo to velmi výnosné. Soudobý dokument uvádí, že mladý muž mohl zaplatit až 40 šilinků, to je dost peněz, že? Za, a teď cituji doslova z toho dokumentu, lahev vína, obětí nalíčené děvky a francouzský pozdrav. Francouzský pozdrav byl název pro syfilis, syfilidu. Kdybych měl čas, tak bych vám udělal přednášku o syfilidě, protože já neznám poetičtější název pohlavní choroby, než je syfilis, neboť víte, odkud se vzala? Od pastýře jménem Syfilius, který přestal obětovat bohům. Bohové se naštvali a uvalili na něj hroznou nemoc, kterou pojmenovali po něm, takže syfilis. A teprve, když ten Syfilius znovu začal bohům obětovat, tak oni mu poskytli tu léčebnou kůru a zbavili ho té syfilidy. Ale syfilida byla tak vážnou, byla civilizační nemoc, ale syfilida byla na druhém místě. To byla strašná nemoc té doby a meže, tato hra je plná narážek nebo přímých teda zmínek o syfilidě a jejich neveselých, opravdu tragických a strašných následcích. Víte, to byl takový červ, který rozežíral ten nádherný květ, kterému říkáme evropská renesanční kultura. Tak ta syfilida tam opravdu sehrála. Já to skončím tím, že byla rozlišována velmi přesně v té době takzvaná poctivá prostituce a pak nepoctivá prostituce. Ta poctivá prostituce, tak tam ty prostitutky nabízely ty sexuální služby a to bylo poctivé, protože za to dostali zaplaceno a všichni, jak ty klienti, tak ty prostitutky věděli ty ceny a tak dále. Nepoctivá prostituce měla mnoho podob, ale jeden společný cíl, ty zákazníky okrást prostě. Už ne jim poskytnout ty služby, ale okrást je. Případně poskytnout a pak okrást, to už je jedno v jakém pořadí.
Představte si, že vydírání, podvody či léčky spjaté s prostitucí se souborně nazývaly crossbiting. Víte, tohle mě hrozně zajímalo. Crossbiting. Bite je kousat a cross je jako takhle. A víte, co mě to připomnělo? Crossdressing. To je převlek, že jo? To je, když se žena převlekne za muže. A to se děje v Shakespeareových hrách, jak se vám líbí, ve Večeru tří královém. A víte co? Svým způsobem, a tohle říkám nerad, protože je to smutné, ale svým způsobem, to, že Angelo se vyspí s Marianou a neví o tom a myslí, že spal s Izabelou, je vlastně zvláštní variantou toho crossdressing, jo? Jenomže se to netýká převleku, to znamená pouze oděvu, ale celého ženského těla. Čili tam jde o záměnu ne o šatu, mužské za ženské, ale celého těla je tam jiné ženské tělo, než tam má být. A tady vidíte ten zajímavý pokles, víte, od té kultury vrcholných komediích k těmto dvěma, kdy najednou, vzhledem k těm okolnostem, o kterých byla řeč, najednou ta harmonie Shakespeareova se rozpadá a dochází k těmto jevu. Nejrozšířenější trik se jmenoval rozuřený manžel. Anglicky outrage husband gambit. Gambit je ten trik. A spočíval v tom, že podvodník v roli žárlivého manžela jakoby přistihne prostitutku s někým nebo a prostě začne vymáhat peníze. To bylo takové velmi jednoduché a průhledné. Daleko lepší bylo, když děvka v hospodě obradně ukradla své oběty měšec, nepozorovaně ji předala společníkovi. No a když ten její klient na to přišel, tak ona řekla, tak mě prohledejte. Oni ji prohledali, nic nenašli a ten klient byl terčem všeobecného výsměchu prostě. No a nejvyšší trik, který už vyžadoval velkou imaginaci, bylo, že podvodník převlečený za sluhu církevního soudu, to byly ty takzvané body cults, specializovaného na vyšetřování cizoložství, no a když si vytipoval a identifikoval záledného muže a jeho milenku, sdělil nevěrnému manželovi, že bude proti němu vznesena obžaloba, pakliže to nebude něco za něco, pakliže nezaplatí příslušný peníz. Ideální bylo, když přistihne klienta s danou paní, protože pak bylo možné vydírat jak toho muže, tak tu ženu a ten obnos byl teda dvojnásobný a tak dále a tak dále. Víte, o těch věznicích už nemám čas mluvit, jenom vám řeknu jedinou věc, opravdu jedinou věc, že to byla hrůza naprostá. Bylo jich mnoho, v Londýně bylo 18 věznic a byly věznice pro dlužníky, pak byly věznice pro katolíky, bohužel, že pro rekuzanty a byly plné, to musím říct, a je to smutný fakt té doby, jak alžbětinské, tak jakubovské a tak dále, a tak dále. Ale představte si, že i tam kvetla korupce. Jinými slovy, když jste byli majetní, tak jste si mohli kupovat různé služby a mohli jste docílit věznice, vězení úplně luxusního, kde jste měli kachničku k obědu s červeným vínem, povolené vycházky samozřejmě s dozorcem, ale povolené vycházky i s tím dozorcem jste mohli navštívit manželku příbuzné, po Londýně chodit, mít se dobře a pak se vrátit zase do té věznice. Čili víte, ta korupce byla i zde samozřejmě ne všude, ale kvetla a jsou na to dokumenty. A ty dokumenty, jeden z nich napsal básník a herec John Fremore a popsal vlastní zážitky z věznice na Wood Street a napsal knihu s názvem Společenství vězňů a z jeho zápisků a dalších dobových dokumentů vyplývá, že vězenští dozorci byli proslulí krutostí, vyděračstvím a korupcí. Prostě. Víte, čili to téma korupce, to něco za něco, bylo opravdu všeobsáhlé a já jsem řekl jenom opravdu malý zlomek. Představte si, že
po Shakespeareově a králově Jakubovi nejznámější osobnost té doby, slavný vědec Francis Bacon, se dopustil jako kancléř Anglie korupce. Ne kvality teda, ne řádu toho Angela, to ne, ale úplatkářství, a byl předvolán před dolní komoru parlamentu. Ta ho soudila, odsoudila ho k obrovské pokutě a k žaláři. Král Jakub mu dal milost, protože to byl velmi významný vědec a jeho kancléř taky. Takže dostal milost. Jinými slovy, víte, to téma korupce, trestu a případné milosti a odpuštění bylo horce politické a aktuální. Víte, to rozpětí mezi těmi chodbami moci na jedné straně a na druhé straně nevěstinci a prostitucí, to je něco naprosto jedinečného. Vzpomeňte si na Hamleta a na slavnou scénu, v níž Hamlet posílá Ofelii do kláštera. Go to the nunnery. Víte, už tam máte to rozpětí, protože to slovo nun znamenalo nejen jeptišku, ale také děvku, a nunnery znamenalo nejen klášter, ale také prostě nevěstinec. Čili Hamlet posílá Ofelii jak do kláštera, především do kláštera, ale také do nevěstince. Čili víte, z určitého hlediska vidíte, že to napsal Shakespeare, protože tohleto už má v Hamletovi, a tady v té hře prostě ta svatost a ta profánost je v takovém daleko ostřejším střetu a daleko ostřejším protikladu. Já se vrátím a pak už začnu číst k tomu zastupování. Víte, já jsem zmínil, že Angelo byl zástupce Vicenzia a Angelo mohl zase mít zástupce, to byl Escalus, kterého mohl pověřit vyšetřováním toho a onoho. Ale představte si, že to téma zastupování bylo hrozně důležité, protože Mariana zastoupí přece Izabelu v Angelově posteli, čili to je taky vlastně zástupce nebo zástupnictví. Ale dokonce, a to je na tom úžasné, i ty četné, useknuté hlavy, tam není jedna, v té hře tam jich několik, mají zástupné role. Například původní useknutá hlava měla patřit Klaudiovi. Ten měl být popraven a jeho hlava měla být doručena, jak jsem řekl, ráno vévodovi. A žalářník na prosbu vévody, který je svatý muž, převlečený za svatého muže, mu řekne tomu žalářníkovi, já tě znám jako dobrého muže, nešlo by prohodit ty hlavy? A on ten žalářník řekne, ne, to je proti předpisu, než to odmítá, ale on mu řekne, já dobře znám vévodu, opravdu ho znám velmi dobře a slibuju tě, že se nedopustíš hříchu, právě naopak, a stane se to velmi brzo. A prostě ho přemluví. A on řekne, ano, je tady jistý vězeň z Prahy jménem Barnardín. No jenom, že ten, jak jsem řekl, odmítá být popraven, čili ta hlava asi nebude jen tak, že jo? A naštěstí se stane, že tam zemře další postava, jakýsi Ragozin, a oni prostě useknou, promiňte, teď to bude nechutné, hlavu té mrtvole, a tu trošičku jako napajcují a doručí v 8 hodin ráno tomu vévodu. Víte, čili tady jsou tři useknuté hlavy a na tom jevišti, když se to hraje dobře, tak mohou chodit pánové s nákupními taškami a v těch jsou useknuté hlavy. A jedna zastupuje druhou. Takže víte, to zástupnictví, jako opravdu i v tom celku, jo, kdo zastupuje Boha, že v Anglii je král, že tady zastupuje, tak tady je to takhle. Opravdu je to něco neskutečného. A já teď budu číst a doufám, že to bude to nejzajímavější. Začnu tou základní scénou, kdy to něco za něco začíná, kdy Izabela přijde za Angelem a začne na něj mluvit a řekne tohle. Jeden hřích, pane, já si nejvíc hnusím a nejvíc toužím, aby ho stihl trest.
nemusím číst dál, protože všichni víme, že je to cizoložnictví prostě. Ona, to je něco mimo ní a nesnáší to. Ač nechci prosit za ten hřích, já musím. Nechci, co musím, a co musím, nesmím. Víte, tohle je strašně zajímavé. Já teď jdu do hloubky, do těch textových detailů, které jsou někdy zajímavější než ty celkové obrysy. Protože víte, tady začíná ta paradoxnost té hry. Jo? Ona nechce, ale musí. Jo? A ty to dál. Ač nechci prosit za ten hřích, to už jsem četl. A Angelo řekne, ještě nezvedl tu hlavu a řekne, oč jde? Mám bratra, který musí zemřít. Jeho hřích zapte, bratra nechte žít. Prosím vás, pane, hřích má být odsouzen a hříšník ne? Vždyť každý hřích se odsuzuje sám, dřív než je spáchán. K čemu je můj úřad? Má stíhat zločiny a zločince? Nechat být? Od toho je zákon? Tvrdý zákon, leč spravedlivý. Měl jsem bratra, vy mějte svůj zákon a chystá se odejít, ale je tam jistý Lucio, který říká, ne, ne, nevzdávejte to, prostě dál, klekněte si. To je taky hrozně důležité, klekněte si. To gesto pobožné, že? Víte, povězte se na něho, jste bázlivá a chladná. A Izabela jde do toho znova a řekne Angelovi, on musí zemřít, nic ho nespasí, říká Angelo. Nic, zase to Shakespeareovo slovo nic, které se v za chvilku promění v něco a to něco v něco za něco. Víte, to je naprosto neskutečné zacházení se slovy tohle. Lidé ani Bůh by se proto nezlobili. To neudělám. Mohl byste jen chtít. Nemohu ale dělat to, co nechci. Kdybyste cítil lítost jako já, mohl byste přece. Svět by nepřišel zkrátka. A teď dávejte pozor, protože přijde jedna z nejkrásnějších pasáží té hry, která vám, protože vím, že vy už hodně víte, možná, jak se říká, it rings the bell, jo? Možná, že vám to něco připomene. Pozdě. Kdo něco řekne, může to vzít zpátky, ne? Žádný lesk a žádná sláva. Královská koruna, žádný odznak moci, maršálská hůl, meč či soudcův talár nesluší mocným víc než slitovnost a soucit. Kdybyste vy byl on a on zas vy byste zhřešil, ale on tak krutý, jak vy, by nebyl nikdy. Odejděte, řekne Angelo. Kéž bych tak měla vaši pravomoc a vy byl mnou, všechno by bylo jinak. Já bych vám předvedla, co je to být soudem a co vězněním. Víte, to, co mělo ty zvonečky rozvučet ve vašich myslích, byl kupec Benátský. A ještě slavnější řeč Porcie, která říká, Porcie je převlečena za advokáta na procesu se Shylockem a má úžasnou, čili je to právní osoba, jako, že právník de facto v převlečení, zase crossdressing, ale mluví o milosrdenství a soucitu. Poslechněte si to, protože je to ryzí křesťanská řeč. Pak se to zlomí do té advokátské řeči. Milosrdenství. Ona chce, aby Shylock byl milosrdný a odpustil ty 3000 dukátů, tu libru masa, promiňte, tu libru masa tomu Antoniovi. Milosrdenství nelze vynutit. Snáší se z nebe jako něžný déšť na sprahlou zem. Je dvojím požehnáním. Kdo dává, blažen jest jak ten, kdo bere. Největší mocí mocných je a králi na trůně sluší víc než koruna. Žezlo je znakem světské moci králů. V něm sídlí respekt, úcta k majestátu, hrůza a strach, co vzbuzovat má král. Slitovnost
však má vyšší moc než žezlo. Vždyť její trůn je samo srdce králu, ba projevem je samotného Boha. Pozemská moc se nejvíc blíží k Bohu, když soucit změkčí právo. Proto Žide, ač soudíš se tu o své právo, považ, že pouhé právo nikoho z nás přece nespasí. Modlíme se o slitovnost a stejná modlitba nás všechny učí milosrdnosti k jiným. Víte, to je klasická řeč. Já ji pokládám za nesmírně krásnou řeč a je opět úžasně pozoruhodné, že Izabela mluví daleko stručněji, ale tatáž slova. Ona říká vlastně totéž a pokračuje dál a řekne Anželovi například toto. Všechny lidské duše byly už přece jednou zatracené. To má na mysli pád člověka, Adama, Evu a tohle všecko ze starého zákona. Že? A ten, jenž právem mohl je potrestat, jim nabít spásu. Jak pak byste dopad, kdyby ten nejvyšší soudce váš soudil? Jaký jste? Myslete na to a milost vám slétne srtu a vy budete jako znovuzrození. A Anželo na to, znovu vám říkám, že odsoudil ho zákon, ne já. Být on můj přítel, bratr nebo syn, dopad by stejně. Zítra musí zemřít. A Izabela, zítra? To je moc brzo, ušetřte ho. On není na smrt připraven. Víte, mnozí z vás to víte, ale nebýt připraven na smrt v té době, to byla hrozná věc. To potká starého Hamleta, že umře, aniž by se mohl připravit na smrt. To znamená, že ho nečeká spása, že ho čeká očistec, katolický očistec s nesmírným utrpením. Čili tohleto, víte, žádný divák té doby nemohl brát na lehkou váhu. To prostě byla hrůzná věta. On není na smrt. I drůbež zabijíme, až přijde její čas. A neby máme sloužit s menší úctou, než staráme se o své žaludky. Jen uvažte, kdo zemřel pro ten hřích a kolik lidí se ho dopustilo, můj dobrý pane. A teď dávejte zase pozor, protože Angel mluví jako zákonodárce, jako muž práva a jeho řeč má zvláštní logiku, ale ještě neprojevil se jako totální korupčník a říká, ten zákon přece nezemřel, jen spal. Kdyby ten, kdo ho první porušil, byl potrestán, hned by ubylo těch, kdo troufli by si hřešit po něm. Teď už však bdí a pozoruje, co se stalo. A jako prorok vidí zrcadle, jak příští zlo, teď počaté či vzniklé z nedbalosti, se pracně klube na svět, hned v zárodku však usychá, a než se zrodí, zemře. Mějte soucit, prosím, prosím, pane. Ten nejvíc mám, když jednám spravedlivě. Tím soucítím i s těmi, které neznám. Netrestané zlo ubližuje všem. Když někdo zemře, neboť spáchal zlo, může být rád, že další nespáchá. Váš bratr zítra zemře. Smířte se s tím. Vy jako první vyřknete ten ortel, on jako první bude proto trpět. Mí sílu obrali skvělé, jen tyran ale tu sílu použije. A Izabela na to řekne, kdyby každý, kdo má moc, mohl hřímat jako Zeus, a teď udělám skok a přečtu vám začátek sonetu Shakespeareova číslo 94. Kdo má moc ublížit a neublíží, kdo nečiní, co říká jeho líc, kdo sám jak kámen chladný ke svým bližním, jinými hýbe s ním, však nehne nic, ten darů svých je dobrým hospodářem a umí těžit z boží milosti. Jen ten je pán a majitel své tváře, druzí jen slouží jeho skvělosti. Létuje milá letní květina. I když jen pořád pro sebe si žije,
nejsprostší plevel, ale víc ceny má než zácný květ, co nákazou už hnije. Výsostnou krásu zkaží nízký čin. Lilie v rozkladu čpí hůř než blín. Blín je odporná bylina, jedovatá a odporně páchne. Zjistil jsem v botanickém slovníku. Protože jsem potřeboval rým na čin, a blín. Víte, to je Angelo. To je Angelo. To je Angelo, který má moc ublížit, ale zatímco v sonetu je a neublíží, tak tady je, on ublíží, že? A je to jako ta lilie, která, to znamená ten člověk ve výsostném postavení, který tím, že spáchá nízký čin, v tomto případě tu korupci vydíračskou, tak prostě, víte, čili všechno to zajímavým způsobem propojené, sonety, ty hry, jiné hry, Hamlet, něco za něco, no a tak to jde dál. A teď vám přečtu Angela, který, když odejde Izabela, tak si uvědomí, co právě udělal. A je to vlastně sebereflexe, která je zajímavá. Víte, protože on není neinteligentní. On ví, čeho se dopustil a sám se hrozí toho, co udělal, ale nemůže si pomoct, musí pokračovat. Musí to dotáhnout až do toho konce. A řekne, já páchnu jak mršina. Může nám cudnost smysly obloudit víc než chlípná žena? Máme dost spustlosti, že chcem zbořit svatyni a styčit tam svou hříšnost? Fuj, fuj, fuj. Co děláš, Angelo? Kdo jsi? Co chceš? Chceš jí tak hříšně, protože je ctnostná? Děj mu, bratrovi, dej život. Zloděj má právo krást, když soudci kradou taky. Já ji snad miluju, když zmírám touhou, abych ji slyšel, viděl její oči. Nebo se mi to zdá, jak práskaný je ďábel na háček svatosti svatost chytit chce. Víte, ten ďábel byl taky cosi velmi skutečného, ne jako dnes pro většinu lidí. Ten ďábel byl skutečný a není čas o tom mluvit, ale to nebe a peklo a ďábel a anděl, to byly základní věci té renesanční kultury a imaginace především. A všimněte si toho paradoxu. Na háček svatosti svatost chytit chce. Zákeřné je pokušení, když ponouká nás k hříchu, láskou, k ctnosti. Víte, ono je to vlastně pokoušení, celá ta scéna. Pokoušení. Ale v tomto případě ten, kdo je pokoušen, nevydrží ten nápor a podlehne tomu pokušení. A to je to provinění a to zdůvodňuje to něco za něco. Vždyť děvka svými fíglemi a chtíčem by nesvedla, co svedla ctnostná panna. Propadnout lásce až do této chvíle mi přišlo směšné, navíc pošetilé. No a co s tím? A teď přijde neskutečná scéna a já se pomalu chýlím ke konci, ale je opravdu neskutečná a přečtu vám to, protože to zase něco velmi připomíná. Víte co? Já to rovnou prozradím. Připomíná to nepovedenou modlitbu krále Klaudia, když zavraždil krále Hamleta a chce se modlit a chce se kát a ví, že nemůže. A vypadá to takhle, já to nepřečtu celé, teď čtu toho Klaudia, to je z Hamleta, jenom přečtu ty základní věci a je to úžasná věc. Víte, co to je? Je to antimodlitba. Protože já jsem musel kvůli Shakespeareovi načíst i mnoho modliteb a vůbec způsob, jakým lidé jeho doby modlitby chápali. A nejhorší byla modlitba, která nebyla upřímná. Takzvaná falešná modlitba. To byl konec modlitby. A to se stane Klaudiovi, že Hamlet o tom neví, protože Claudius klečí, má si vjaté ruce, oči pozdvižené k nebi. Prostě všechna vnější gesta jsou modlitební, ale řeč je antimodlitba. Poslechněte si ji. Je to vlastně zpověď, úžasná zpověď.
Můj hřích je hnusný, zapáchá až k nebi. Nejstarší kletba na něm ulpívá. Bratrovražda, to je Abel a Kain, že? Ne, nemohu se modlit, ač touhu silnou mám i odhodlání. Má vina však je silnější než přání a jako ten, kdo dvojí úkol má, bezradně váhám. Nevím, s čím mám začít a nepodnikám nic. K čemu je slitovnost, když nepohlédne tváří v tvář hříchu? K čemu modlitba? Buď odvrátí náš pád, a když už padnem, což nemá moc nás zbavit našich vin? Pohlednu vzhůru, zločin jsem už spáchal. Však jaká modlitba mi pomůže? Odpusť mi hnusnou vraždu? Ne, to nelze. Vždyť pořád mám, co získal jsem tou vraždou. Královnu trůna na všechno, co jsem chtěl. Smím žádat o milost, však těžit z hříchu? A teď, v prodejných proudech prohnilého světa za zlato zločin promění se v právo. A za úplatek zakoupit lze zákon. Tam nahoře to ale neplatí. Tam nelze švindlovat. Tam naše skutky se zjevují, jaké jsou. Tam vydání jsme tváří v tvář a do zubů svých vin. Do zubů svých vin. Víte, to má strašnou sílu. A je to ta modlitba. Všimněte si toho korupčního, té korupční dimenze té řeči. Ty prodejné proudy prohnilého světa. Jo, za zlato zločin promění se v právo tady na zemi, že to jde zařídit, tam nahoře ale ne. Za úplatek zakoupit se za... Prostě to je úžasné. A teď si poslouchněte Angela. Modlit se chci, však myšlenky mi letí do všech stran. Prázdná slova míří k nebi. Má mysl, ale slova neslyší a upíná se k Izabele. Ústa mám plná Boha, žvíkám jeho jméno, však srdci se mi zprutka zdvíhá zlo mé vlastní ražby. Vládu jsem si užil. Dobrá věc je to, ale časem nudí, jak často čtená kniha. I svou vážnost, na nich si přiznám, tolik zakládám, vyměním s radostí za lehké pírko, s nímž pohrává si rozmařilý vánek. Moc obléká si oslnivý šat, posvátnou úctu budí v hlupácích a moudré často klame lžitým zdáním. Mám v srdci chtíč, ďábel je to, i když se tváří jak sám anděl. Já myslím, že tohleto je neskutečná řeč. Víte, kdy on... Víte, ta řeč je svým způsobem velmi krásná. Řečově je nesmírně zajímavá, ale vyjadřuje nejvyšší představitelné zlo a člověka, který je nositelem toho zla, ví o tom a neví, co s tím. Poslechněte si tohle, další průhled shakespearovský. Mrháním sil v tmách hamby pustošivé je chtíč, když rve, co chtěl. Když teprv chce to, zná jenom krev a zrady, sliby křivé, surovec, vrah a lhář a sketa je to. Hnusí se nám, jak poskytne nám slast. Jak máme to, co zoufale jsme chtěli, hned nepříčetně zoufáme si zas, že jsme mu blázni takhle naletěli. Blázni, když chcem to, blázni, když to máme. Šílíme předtím, přitom, potom též. Vteřinu štěstí dlouze odpykáme. Z příslibu blaha, bláhová je lež. To všechno každý ví, však nikdo neví, jak peklu uniknout, když číhá v nebi. Další důkaz, že Shakespeare napsal sonet 129. a něco za něco. Protože toť by mohl říct Angelo, kdyby uměl mluvit formou sonetu. Já musím končit pomalu a chci vám říct další úžasnou věc, vy mi prominete těch 5 minut určitě. Protože by to bylo neúplné, víte to, co chci říct. Představte si,
že Izabela běží za Klaudiem a říká: Klaudio, musíš zemřít. Byla jsem u Angela a musíš zemřít. A Klaudio se vyděšeně ptá: oč jde, sestřičko? Říkej, mluv, co se stalo? Víš, co po mně chtěl? Chtěl, abych se s ním vyspala a tím bych ti zachránila život. To mám zatratit svou duši. Víte, ona je novicka, čili pro ní. A mimochodem, spása a zatracení, spása nebo zatracení byl základní problém té doby. Prožitý, ale všemi lidmi, ať už byli vzdělaní, nevzdělaní, tak toto byla základní věc. Budu spasen nebo ne? Že? A byla to otázka doslova života a smrti, ale nejenom tady té pozemské smrti, pozemského života, ale věčnosti, že? Čili něco obrovského. A to přece nechceš. A on řekne: no to ne, to jsi dobře udělala. A pak se zarazí. A to je jedna z nejdojemnějších scén v té hry. Protože on najednou řekne: ale zemřít. Sestřičko, smrt je strašná věc. Izabela, žít v hanbě je hnusné. A teď si poslechněte, Klaudio, je to kratičké. Umřít a zmizet kam si do neznáma, stuhnout a teplý živoucí tep smyslů proměnit ve studenou, tupou hroudu, v ohnivých proudech mořit radost ducha, nechat ho zmrazit mezi žebry ledu, ve slepé vichřici ho uvěznit, v porivech hnát ho kolem země koule, visící v prázdnu, vít a skučet hůř než nejhorší a nejhříšnější hříšník. To hrůza je a děs. To nejhorší, co v životě nás může potkat. Chudoba, stáří, bolest nebo žář je ráj, když srovnáme to s tím, čím nás děsí smrt. No, Izabela, bože můj, můj bože, bože. A teď to přijde. Sestřičko drahá, nech mě žít. Jakýkoliv hřích, co spasí tvého bratra, příroda omluví a promění jej v ryzí ctnost. A víte, co je reakce Izabely? Ty zbabělče, ty zvíře, jsi zrádce, sketa, podlý ubožák, svůj život vykoupit mým zatracením. Z hříchu tvé sestry vzejít má tvůj život. Není to incest? Co si o tom myslet? A tak dále. Tohle to má obrovskou sílu. A víte, je na tom hrozné to, že to je zvláštní vize smrti, jako ty ledy a, že jo, a to všechno. A zároveň, ale neznám, Shakespeareovi není působivější obraz smrti než tohle. To není abstraktní vize. To je přímo smyslově prožitá vize totální pustoty a nicoty a té propasti. A teď si představte, že i svatý Augustin říkal, když je žena třeba znásilněna, tak přece není hříšnice. To znamená, že nesmí být, ani Bůh za to netrestá. To byla pozor, ale jeho názor. Názory na to byly různé, ale zkrátka je to otázka. A samozřejmě, víte, to vrhá zvláštní světlo i na tu Izabelu, která je svatá žena. A na jednu stranu je to pochopitelné, protože ona se bojí toho zatracení, nechce ztratit duši. To je na věky, když to ten život, to je vlastně chvilka ve srovnání s tou věčností. Nicméně vlastně toho bratra zradí, jakoby, v této situaci. A mně to přijde hluboce lidské, protože u Shakespearea, že ty postavy nejsou jednoznačně. Ona je ctnostná, ale není skorumpovaná jako Angelo. Angelo je ctnostný a totálně skorumpovaný. Ale ta Izabela je ctnostná, ale zároveň vlastně, víte, odmítne tohle udělat a ještě řekne: fuj, dělat si z hříchu živnost, pro tebe milost, vždyť by z ní byla kuplířka. Nejlepší bude, když co nejdřív umřeš. Víte, tady jde o to, že když sestra řekne bratrovi, nejlepší bude, když co nejblíž umřeš, tak mně to přijde jako takové trošku náhlé řešení.
se kterým bych se těžko vyrovnával. Že jo? Tak prostě určitě to musí v divákovi hrknout, když tohle to slyší. No ale vévoda to všechno ví, má na to lék a říká to v Rímovaném monologu a já vám přečtu jeho závěr a tím vlastně už skoro končím. On řekne, Angelo dnes se svou milou bude spát a jak se říká, podvede klam podvodníka. Falší faleš potrestá jeho pravá nevěsta. Vidíte, není to nádhera? A teď vám přečtu totéž, je v tom dvojčeti, té komedie nazvaná Dobrý konec všechno spraví, kde je taky postolový trik, tomu se říká bad trick, to je ten postolový trik, že žena pošle jinou ženu na lože s mužem. Jo? Čili opět postelový trik, který je charakteristický pro tyto ty a spočívá v tom, že ten milý, ten hrabě Bertram, milý té Heleny, to je hlavní postava téhle hry, konec všechno spraví, tak strašně miluje italskou dívku půvabnou jménem Diana. No a ta jeho manželka, protože už jeho manželka, ta Helena, přiměje matku té Diany, aby dovolila, že na tu schůzku s tím Bertramem půjde ona sama a že Bertram, aniž by to věděl, tak se vyspí se svou vlastní legitimní ženou. Víte, to je něco úžasného. Tohle. V Mozartovi máte tu úžasnou scénu, kdy hrabněnka nikdy neslyšela vroucnější vyznání lásky od svého muže, jen ve chvíli, kdy si ten hrabě myslel, že to není jeho žena hrabinka, ale někdo úplně jiný a vyznal jí vroucí lásku. To jsou tyhle věci. A řekne tohle. Snad doufat smíme, že jeho zradu v právo proměníme. Hřích cizoložství v právoplatnou ctnost. Ze zrady zradou vzejde nevinnost. Podvede klam podvodníka, faleš potrestá. Vidíte, co to je? To je totéž. A víte, co mě napadlo? To je vlastně paracelsiánská medicína tohleto. Já jsem žasl, když jsem si tohle uvědomil. Paracelsus byl potulný mák a lékař, kterého někteří pokládali za šarlatána, někteří za revolucionáře většího než Martin Luther. Protože v lékařství znamená podle nich to, co Martin Luther v náboženství. A šlo o to, že tradiční aristotelovská medicína léčila vždycky protilékem nemoc. Víte, vždycky léčíte opakem. Když to ten Paracelsus léčil stejnou látkou, jed jedem. Jo? V jiných dávkách samozřejmě. A mě vám napadlo, že celá teorie katarze, to znamená, že smutek ze smrti léčí smutek, protože dojde k té katarzi, že jako paracelsiánská, víte, a že vlastně je to v Romoví Julii, je to tady opakovaně, jo, ze zrady zradou, víte, zrada vyléčí zradu a vzejde z ní nevinnost. No, to může říct někdo, kdo vyrůstal v kultuře, která prostě je paradoxní svou podstatou, která nevidí pravdu a lež, ale pravdu ve lži a lež v pravdě. Třeba, víte? A zná pravdu lži a taky lež pravdy. To jsou věci nepřijatelné pro kantovskou etiku a pro osvícenské myšlení a pro naše současné myšlení. Ale pro tu dobu to bylo příznačné a tady to máte v této podobě. No, tak všechno dobře skončí. Deus ex machina všechno vyřeší, všichni jsou odsouzeni, ale představte si, že Angelo je odsoužen ke smrti a to těmi slovy, tady se vracím k tomu něco za něco, a víte, kdy prostě, to je už úplně opravdu ten závěr té hry, kdy vévoda říká a směřuje to Angelovi, i kdyby zákon chtěl být milosrdný, na plná ústa musím vykřiknout. Angelo za Claudia, smrt za smrt, spěch srovná spěch, v té rovnosti je lék. Něco za něco,
špalek za špalek. Tvá vina, anžel, je zcela zřejmá, i kdyby prosil milost od piráti. Na stejném špalku upadne ti hlava, k němuž se musel sklonit Klaudio. Načež Mariana klekne a prosí ve vodu o milost pro anžela, protože ho pořád miluje. A obrátí se na Izabelu a prosí o oporu. A představte si, že je dlouhá pauza, kde ta Izabela stojí a postupně poklekne. A to je jeden z nejsilnějších, protože poklekne, to znamená, prosí o milost pro muže, který jí tak strašně podvedl. Naštěstí se to nepovedlo, že jo? Ale to jenom proto, že to někdo zachránil. Jinými slovy, je tam ta síla odpuštění a ta hra jde do úplného závěru a ten stojí za citaci, protože jsou to dva verše. Poslední slovo má Vévoda Vicenzio, jak už jsem řekl, a říká: pro vás mám něco, drahá Izabelo, co by vám, doufám, radost přinést mělo. Já za sebe chci, lásko, jenom tebe a za tebe ti výměnou dám sebe. A víte co? Izabela tam stojí jako solný sloup a nemá vůbec co říct. V 19. století to interpretovali tak, že Vévoda je Bůh nebo Kristus a že dal rozřešení a navíc nabídl lásku a tak dále. Ty moderní inscenace, včetně té mé osobní, musím říct, jsou skeptičtější, protože víte, co to je? To je poslední něco za něco v této hře. To je taky něco za něco. Je to odlišné něco za něco, než když Angelo řekne, vyspí se se mnou, já ti zachráním bratra. Ale je to něco za něco. Já ti dám sebe a ty mi dáš tebe. To je ta vzájemnost, to je ta krása. No, víte, jako já myslím, že za tou komedií je dlouhé a rozpačité ticho, podle mého názoru. Že to je správná reakce na tu hru, je rozpačité ticho. A do toho ticha zaznívají otázky tohoto druhu. Týkají se všechny správy věcí veřejných, podle mě, řízení státu, spravedlnosti a slitovnosti. Dlužno říci, že jsou to otázky často až bolestně současné. Jak spravovat stát? V jakém vztahu je zákon a slitovnost? Jak zamezit korupci, která se šíří celou společností, jako nakažlivá a zhoubná choroba? Ta výpověď hry je ironická, hořká, dokonce drtivá, ale podle mého soudu není bezvýchodná. A to ne proto, že kníže nakonec všechno zmanipuluje do šťastného konce, ale protože Shakespeare vlastně ponechal na vás, na divácích, aby vy jste rozhodli a posoudili, kdo byl v právu a kdo ne. Děkuji vám. Děkuji.